Yo. Aniška se tak trochu zamilovala do Franty a teď se z různýma způsobama snaží udělat dojem. Cože? Jo, je to tak, já už jsem nějakou dobu chodila, vy jste to ještě nevěděli. A ona nabyla dojmu, že by mohla mít štěstí. Dokonce jsme se kvůli tomu i trochu pohádali. Jo, to si pamatujete, tak musí zpátky. No, dokonce už i víc. My jsme se pak normálně nějak dohodli, vyřešili jsme to. A ona se pak zase začala snažit a teď to její kamarádkou v Franty úplně stíhali. My z toho celý nešťastný, já vůbec nevím, co máme dělat, aby už přibyli. Romana, Marko, ty mě máš,